CBD je pouze začátek. S touto myšlenkou byla již před 3 lety založena společnost Kanaman, jejímž zájmem je vývoj sofistikovaných přípravků s obsahem bioaktivních kanabinoidů a terpenů, látek zodpovědných za léčivé vlastnosti konopí. CBG, CBN, CBC, CBDV a další jsou pro většinu lidí prakticky neznámé látky, které se v současných volně prodejných přípravcích ve standardizovaném množství prakticky nevyskytují. O co jde? Každý zmíněný kanabinoid má své specifické působení. Jako jedni z mála jsme si vědomi toho, že kombinace těchto látek v různých poměrech a vzájemných vztazích dokáže vyvolat synergický efekt, který cíleně působí na konkrétní tělesné i duševní obtíže. Proto je společnost Kanaman v dlouhodobém kontaktu se specialisty v oblasti extrakčních, izolačních a syntetizačních metod a s výzkumníky zabývajícími se využitím těchto nových bioaktivních látek konopí. Ve vzájemné spolupráci jsme vyvinuli přípravky se systematickým účinkem v konkrétních indikačních skupinách, jako jsou podpora psychického stavu, navození přirozeného spánkového cyklu, imunomodelace a podpora správné funkce imunitního systému, podpora zažívání a gastrointestinálního systému, protektivita v rámci degenerace nebo trauma centrálního nervového systému, potlačování zánětů, neuropatie a patologických stavů pohybového aparátu, modulace a mírnění bolestí. Přípravky této produktové řady, včetně 2 dalších, plánujeme uvést na trh v první polovině roku 2022. Naším cílem je dát současnému chaosu okolo CBD výrobků řád a pozdvihnout tento segment na novou úroveň, čili poskytnout zájemcům o přírodní, avšak na vědeckých datech postavené, spolehlivé a profesionální konopné přípravky. V současné době finišujeme vývoj složení standardizovaných extraktů a kalibrujeme výrobní kapacity na udržitelné uspokojení poptávky. Vaší účastí v kampani, v rámci které nabízíme exkluzivní předprodej produktů s garantovaným dodáním do Vánoc, nám pomůžete celý proces urychlit. Předprodej se koná pouze na platformě HitHit po omezenou dobu konání této kampaně. S úctou ke zdraví, s respektem k přírodě. Kanaman.